Takže zdravím všechny, moje jméno je Creepypasterizer a vítám vás u dalších creepypast. Dneska jsem si pro vás připravil 3 kratší creepypasty. So I lost my phone. Včera večer mě můj kamarád vytáhl z domu, abychom stihli před kapelu na hudebním večeru v jednom baru. Po pár drincích jsem si uvědomil, že v kapse nemám svůj mobil. Zkontroloval jsem stůl, u kterého jsme seděli, barmanův pult, záchody a potom jsem použil mobil svého přítele, abych si zavolal. Po 2 zazvoněních to někdo zvedl, vydal ze sebe tichý, chraplavý smích a zas zavěsil. Poté už to znovu nezvedl. Nakonec jsem se smířil s tím, že je ztracený a vydal se domů. Svůj mobil jsem našel na mém nočním stolku, přesně tam, kde jsem ho nechal. 100 000. Možná se vám to stane jednou ráno, když se probudíte sám doma. To může být normální, záleží na vaší situaci, ale tohle ráno bude jiné. Zatímco okolí okolo vás vypadá stejně, zpozorujete, že všechno je tišší než vždycky. Pokud půjdete ven, všimnete si zřetelně nedostatečného počtu ptáků, hmyzu nebo lidí. Ať odcestujete kamkoliv, nepotkáte cítící lidskou osobu. Celý svět bude neporušený, ale pro vás nenaplněný. Ve Spojeném království je přes 100 000 případů pohřešovaných lidí. Některé z nich jsou klasické vraždy nebo únosy, ale v ostatních případech tyto zmizení nelze vysvětlit a po zmizelých lidech nejsou ani stopy. Heavy breathing. Pokud si někdy sám ležíš v posteli a jediné, co slyšíš, je tvůj těžký dech, zkus tohle. Najednou a nečekaně zadrž dech. Odrazil si to. Teď už víš, že to tu je. A ono ví, že už o tom víš. Dobře se vyspí. Já doufám, že se vám creepypasty líbily. Jestli jo, tak tedy zanechte like, popřípadě odběr. Já se s vámi loučím a zatím čau.